Dobrý den, dámy a pánové. Hodina H udeřila. Blíží se čas, kdy se dostaneme k velké oslavě. Dovolte mi, abych vás tady co nejsrdečněji všechny přivítala. Mé jméno je Zdenka Lejničková, jsem tady místní obyvatelkou už nějaký ten rok a dnešním odpolednem vás budu provázet. Chtěla bych vás tu opravdu přivítat velmi, velmi srdečně. Jsem moc ráda, že jste dorazili všichni, kdo jste byli pozváni a že přišli i lidé z široké veřejnosti. Chci tu přivítat i přátelé z Německa, které jsme zvali, a ráda bych přivítala i tady naši mladé hudebníky ze základní umělecké školy v Podbořanech pod vedením paní Metky Dobřánské, kteří nám dnes zajistí živou hudbu. No a teďko už se vrhneme do díla. Mnozí z vás byli u začátku zrodu naší knihy. Někteří z vás si možná už říkali, že se takové dílo ani nepodaří, protože jsme začínali v roce 2010, píšeme rok 2023 a ta doba, po kterou naše kniha s názvem Nepomyšl v proudu času vznikala, byla opravdu velmi dlouhá. No a já bych vám teď chtěla ukázat, proč to všecko tak dlouho trvalo. Podívejte se na tento kratičký film. Nyní tedy zajisté chápete, proč porod našeho miminka trval tak dlouhou dobu. Pan Kaše byl totiž jako sopka, neustále chrlil nové a nové informace, nové a nové materiály. A to všechno díky vám, kteří jste teďko tady, protože většina z vás, co tu jste, do té knihy nějakým způsobem přispěla. Někteří dali třeba jednu jedinou fotku, ale s některými jsme absolvovali třeba hodiny rozhovorů, někteří poskytli velmi cenné archivní materiály. Většina z vás prostě nějakým způsobem do té knihy zasáhla. A my bychom vám v tuto chvíli chtěli za tu vaši práci poděkovat. Bohužel trvalo to velmi dlouho a tak se samozřejmě stalo, že někteří se toho dnešního dne, kdy knihu budeme křtít, už bohužel nedočkali. Předešli nás domů, jak říká náš pan farář. A my bychom jim tedy chtěli poděkovat aspoň vzpomínkou na ně a jejich příbuzným předat děkovný list in memoriam. Já teď budu číst jména těch, kterým děkujeme, a pan Kaše s paní Morávkovou předají děkovné listy. Poprosím vás, abyste se trvali v klidu a pak vás požádám o potlesk. Takže chtěli bychom in memoriam poděkovat za sdílení autentických vzpomínek a rodinných pamětí, za poskytnutí mnohých rozhovorů, byly to hodiny rozhovorů, fotografií, dokumentů a někdy dokonce i předmětů z rodinných sbírek těmto lidem. Pan Jiří Bejček, pan Zdeněk Pireš, Zdenka Colnová, Alfons Müller, a děkujeme tedy panu Josefu Achmanovi, paní Haně Achmanové, Vladimíru Bartuškovi, Janě Bartuškové,
paní Vladislavě Bílé, Jiřímu Bláhovi, panu Vladimíru Breníkovi, chtěli bychom poděkovat všem překladatelům, jazykovým korektorům, chtěli bychom poděkovat editorům, ilustrátorům, všem lidem, kteří se podíleli na grafické úpravě té knihy, i těm ostatním, kteří nějakým způsobem přispěli k samotné technické realizaci. A ještě jedno jméno nezaznělo. A to je jméno paní doktorky Evy Válkové, kterou bych chtěla teď pozvat sem ke mně na pódium. Tato dáma totiž učinila pro Nepomyšl něco neobvyklého. Složila báseň. Nepomyšl. Pod Doupovskými horami zhlížet k Mikuláši. Zahrádka údolí kolébá lehce, varhany z něj vznešeně. Legendy šeptají. Historie rozpráví hlasitě i tiše v archivech, ve zdech, ve stromech, stébly trav, s kamenělými stopami, sloupovým sopek, pískem i hlínou. Zahrádka údolí kolébá lehce, varhany znějí, Mikuláš, mocný a vlídný, přináší dary pro všechny, kdo umějí zachytit zrníčka z podložních zlomů historie. Dostáváme se teď k představení hlavních pachatelů. Jsou to autoři jednotlivých kapitol knihy. Dovolte mi je sem postupně pozvat na pódium. Oni někteří dorazili a někteří bohužel dorazit nemohli. My vám je představíme všechny. Takže některým zatleskáme virtuálně a některé tady přivítáme osobně. Chtěla bych teď sem ke mně za chviličku na pódium pozvat autory kapitoly o přírodě a přírodních zajímavostech Nepomyšle. Jsou jimi pan inženýr Jiří Svejkovský, geolog společnosti Severočeské doly, vášnivý mineralog paleontolog, autor mnoha muzejních expozicí tady u nás v regionu a autor mnoha publikací, které se týkají právě geologických záležitostí zdejší oblasti. Dalším autorem kapitoly o přírodě byl pan Jan Koutecký, který je zase vášnivým botanikem a obrovským znalcem rostlin a flory. Člověk, který pořádá často exkurze a zasvěcuje do tajů botaniky na prosté lajky. Člověk, který vydal také mnohé publikace, mapoval tady Naturu 2000, takže velký znalec. No a nyní už se blížíme k tomu, kvůli čemu jsme se tady všichni sešli. A proto bych chtěla na pódium pozvat pana starostu Josefa Nínička. Na chviličku mu předat slovo, protože vám chce sdělit něco důležitého. Tak děkuji vám za slovo. A já bych touto cestou vás rád přivítal na dnešní slavnostní křtu knihy Nepomyšl proudu času. Dovolte mi, abych touto cestou poděkoval všem, kteří se zasloužili o vznik této knihy, hlavně teda panu Kašemu a panu docentu Holubovi, protože bez jejich práce by tato kniha nikdy nevznikla. Dále bych jsem rád poděkoval všem autorům, všem přispěvatelům, paní Mirce Dobřanské za hudební produkci. Dále bych rád poděkoval hlavně teda zastupitelům, jestli se Nepomyšle, kteří uvolnili finanční prostředky na tuto knihu. V neposlední řadě bych rád poděkoval za organizaci dnešního dne Zdence Něničkové, Danušce Něničkové, dále potom děvčatům z obecního, teda z městského úřadu, a to je Renatě Monávkové, Hance Něničkové a Janě Klončákové. A já jsem ještě zapomněl na jednoho důležitého člověka, a to je pan inženýr Morávek z nakladatelství Koniáš,
který s náma měl bezmeznou trpělivost. Těch 13 let vydržel vše, co pan Martin Kaše mu servíroval. Takže ještě jednou velký dík. A rád bych teda ještě na závěr chtěl popřát knize, aby se všem hrozně líbila a aby zaujala co nejvíc čtenářů. Děkuji vám za pozornost. Prosím, pane Moravku, pojďte k nám nahoru. Já bych vám chtěl poděkovat. Poděkovat za nekonečnou trpělivost, kterou jste z nepomyšlí měl a s námi se všemi, kdo jsme se na tom podíleli, protože to bylo opravdu vyčerpávající, ale povedlo se. A já bych vás teď chtěla poprosit, jestli byste nám mohl říct pár větiček k tomu, jak jste to 13leté období prožíval. Já děkuji strašně moc, mě to překvapilo, protože mě to přede mnou schovávali. A jak jsem to prožíval, já vám to řeknu jinak. Mně teďka, když už je knížka na světě, tak mi bude líto, že už ta práce dál nepokračuje. Takže rychle vymyslete něco nového a uvidíme, co půjde. Bylo to hezký, místy to bylo dost těžký, ale zase to byla zajímavá výzva. A navíc jsem poznal spoustu vynikajících lidí. A doufám, že ještě poznám, protože ne se všemi autory jsme se viděli nebo se známe. Takže všem ještě jednou děkuji moc. Než Dělijová cena pana Hluba, pana Kašel znáte nejspíš všichni. Vyprávěl tatínek o tom, jak dělá na knize doma? Něco vyprávěl a na knihu se těšil, až bude hotová. Práce ho bavila a minimálně to nářečí, protože to je jeho obor, takže se zabavil asi nejraději. Děkuji. Je pravda, že pan Holub byl první, kdo tady udělal jazykový výzkum v souvislosti s knihou. Bylo to vlastně i součástí jeho vědecké práce jako jazykáře na univerzitě. Tak už se vás může něco zeptat, pane Kašere. Já jsem dostal od pana Kašera instrukce. Položíte otázku, já odpovím ano nebo ne. Takže já teďka použiju ten úskok, co jsem na něj měl vymyšlený, a který jsem mu čestně řekl, pane Kaše, řekněte nám aspoň 5 vět o tom, jak jste pracoval na knize. Já doufal, že vám ta zkušenost z přímého přenosu České televize bude stačit, kde jsem přes svou nervozitu mám stavnou studia. To byla zatím jedna věta. A co říci ke knize? Kniha vznikala dlouho, nicméně ta práce, tu jsem dělal s radostí, protože jsem se setkával se spoustou zajímavých lidí. Vytvořili jsme spolu neuvěřitelné dílo a už teď je čas na děkování. Ještě ne? Musím jim poděkovat. Musím poděkovat za to, s jakou ochotou přistupovali k té práci a s jakou ochotou poskytovali své materiály a zanedlouho uvidíme výsledek. Je pravda, že nebýt většiny z vás, co tady sedíte, tak by nic nebylo. Je to taková řeknu skoro jako velká rodinná oslava, takové hodně rozšířené rodiny. Já vám oběma děkuji. Smíkovský, povídejte, co vy. Já vás tady vítám teda všechny. Já jsem hrozně rád, že ta kniha konečně vyšla. Fakt mám velkou radost. Vlastně osobně bych chtěl poděkovat hlavně tady Martinovi Kašemu, že mě tenkrát před těmi x lety oslovil a že jsem se mohl dostat vlastně do tak skvělého kolektivu, který na té knize pracoval. Co se týká mojí kapitoly, tak mě se psala velice dobře, protože já se vlastně tou oblastí Podvořanska zabývám vlastně už od studií na gymnáziu. Okolí Nepomyšle je strašně geologicky pestré, je zde spoustu zajímavých mineralogických, paleontologických lokalit, takže mně se to psalo dobře a
doufám, že vás to bude zajímat, až si to přečtete. Prosím pana Koupeckého. Abych si neodpustím takovou drobnou poznámku. Ola Ombre. Ne, nepřijel jste z Jižní Ameriky. Ne. Tak dobře. Tak co vy povídejte? Já když jsem viděl vaši kapitolu, tak jsem si říkal, ten člověk ví o tom svém všechno. Já musím říct, že jsem měl na práci dost času, takže jsem se tomu snažil pověnovat, ale už bych zase něco dopsal. Bohužel už teda kniha je hotová. Bohužel. Výborně. Dneska už to pan Kašel zmiňoval, říkal, tak jako mám materiál na druhý díl, takže třeba připravujte se. Tak materiálu mám, myslím si, dost. Děkujeme. Martin Vice. Dobrý den. Co vy povídejte? Ať to zrychlím. Já jsem první rukopis, myslím, odevzdal 2009 nebo 2010 a příroda se samozřejmě vyvíjí, takže přišli vlci, bobři, pořád to měnilo. Jinak tady tu krajinu znám velice dobře. Vlastně moje rodina tady žije přes 200 let, jsem teda starou sedlík a samozřejmě tady ta loupovská pahorkatina, to znamená takové ty suché trávníky zarůstající křovím, jsou ojedinělým biotopem v rámci České republiky a je tady prostě specifikum druhů motýlů, nočních můr, které prostě už v České republice jsou kriticky vzácní, byť ty lokality zanikají, tak tady ještě jsou a samozřejmě třeba celá řada zpětného ptactva, který taky v České republice je poměrně vzácný, takže tady je něco mimořádného v okolí pomyšleno. Děkuji moc. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, jsem velmi rád, že se Nepomyšl přiřadila k dalším obcím Podbořanska, které mají svou knihu o historii. Takovéto knihy mají v našem regionu velkou váhu, neboť ukazují, že zde máme obce se zajímavým historickým vývojem, na který můžeme být právem pyšní. Přeji knize, aby byla v oblibě u čtenářů nejméně tak dlouho, jak vznikala. Pan Petr Holoďák. Já k tomu řeknu jenom takovou věc. Můj kolega Petr Lobas, který knihu navrhoval výtvarně a knihu sázal, tak mi říkal, víš co, z knížek, které jsme dělali, tahle pravděpodobně bude jedna z mála, možná jediná, kterou budou lidi brát do ruky třeba už za 100, za 200 let. A jako další už je zde připravený pan Jiří Matyáš. Prosím, pojďte. Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové. Když jednoduše zodpovím na tuto otázku, tak pracoval jsem mi na ní dobře, byla to zajímavá práce. Až knihu vezmete do ruky, zjistíte, že jsem tady autorem kapitoly, kterou jsem si pracovně nazval Socialistická Nepomyšl, dějin obce od roku 1945 do roku 1990, tedy pro někoho to nešťastné období státního socialismu. Mě to období zajímá. Je to období rozporuplné. Já ho mám, se přiznám, rád, byť jako při, řekněme, konce tohoto období mi bylo 11 let, takže se na to období dívám zase trošku jinak, než třeba vy, kdo jste to prožili. Proto až tu moji kapitolku budete číst, rozhodně tím není řečeno, že vaše vzpomínky a prožitky jsou nějaké prostě špatné, nebo byste se měli na to dívat jinak, tak by ten text vůči vám rozhodně neměli byste ten text takhle brát. Jo? Já bych si přál, abyste to brali jako pohled člověka zvenčí, který v obci nežil a který má nějakou historickou průpravu na to, jak se dějiny obce ubíraly v tom období, o kterém jsem psal. Děkuju. A tak jedna kontrolní otázka, když na konci socialismu vám bylo 11, tak co Cčko? No, předal jsem je dětem a
měli z toho docela legraci. Měl jste sbírku? Měl. Tak jo. Tak děkujeme. Tak byl pan Víc Matyáš. Tak a jako další je v seznamu pan Kaše, opět. Ano, dobrý večer, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem slíbil, že budu nervózní a jsem nervózní. Takže těšte se na plejádu přes řeku a překlepu. Ale to, co musím, je, že musím poděkovat. Musím poděkovat z celého srdce všem pamětníkům, kteří přispívali do knihy. Musím poděkovat všem přispěvatelům, kteří pomáhali s tvorbou této knihy a byť dávali sebe menší nebo větší kousek, střípek do této knížky, podařila se vytvořit ta kniha, kterou si zanedlouho budete moci prohlédnout, pokud si ji koupíte teda. Chtěl bych dále poděkovat technickým pracovníkům. Naši milí technický pracovníci nás drželi nad vodou a pomáhali zvládat ty věci, které běžný autor ani zvládat sám nemůže. A nakonec chci poděkovat všem přátelům Nepomyšlé, kteří nám fandili. Byť si to možná mnozí neuvědomují, i to je věc, která nás táhla dopředu. Moc děkuju. No vidíte, že to jde. Poslední poděkování jsem si ponechal na závěr. Já bych chtěl poděkovat své rodině za to, že měla se mnou trpělivost a že mě pomáhala a podporovala při této práci, protože jsem byl občas často na zabití. Děkuji tedy své mamince Ice Kašové, děkuji své babičce Miladě Veselské, chtěl bych poděkovat Jiřce Šťastné a svým milým dcerám Kačence Kašové a Anetce Kašové. Děkuju. Kolega Zbyněk Holub měl na knize ještě jednu velmi zajímavou práci a my s ním. Totiž když se začala dělat kapitola, na které pracoval, tak jsme zjistili, že obec dneska už nemá kroniku. Takže jako pobočná práce vznikla kronika Městy se nepomyšlé. Tak já bych chtěla jenom ve stručnosti otcovým jménem poděkovat, že byl přizván na spolupráci a chtěla bych knize popřát, aby si našla mnoho čtenářů a aby si je Nepomyšl získala alespoň tak, jak ty, kteří pracovali na knize. Dobrý den, srdečně vás zdravím a moc se omlouvám, že jsem nemohl dorazit na dnešní představení knihy o Nepomyšli. Přispěl jsem do ní pouze drobným článkem o jednom rodákovi, který pak dosáhl docela zajímavé církevní kariéry, že ten můj příspěvek nebyl nějak obsáhlý. Věřím, že i tak se vám bude líbit a knize bych chtěl popřát možná to nejdůležitější. To znamená, aby byla čtená, aby si našla lidi, kteří otevřou, když budou potřebovat, že to bude zajímat a aby tam našli to, co chtějí a potřebují. Děkuji mnohokrát. Radek Zozulák. Prosím, pane Zozuláku. Tak dobré odpoledne. Já jsem přispěl teda taky jenom malinkým medailonkem malíře Gustava Cindla, což byl významný krušnohorský předváleční a váleční malíř. A ten se tady nenarodil a dostal se sem v podstatě nedobrovolně, protože jsem byl přidělen po tom, co musel do hodiny opustit svůj domov v Radenově. A takže je to taková jedna z mnoha zastávek na té jeho životní cestě.
ale ten nepomyšlský pobyt tady byl pro něj takový zlomový, protože potom, co musel opustit ten svůj domov, tak zase začal malovat právě tady v Nepomyšli a vlastně nastartoval takovou tu druhou kariéru po tom roce 1945. Takže ten pobyt tady, který trval skoro 2 roky, pro něj určitě byl důležitý a podstatný a jsem rád, že jsme v té knize na něj aspoň takhle mohli vzpomenout, protože si to určitě zaslouží. Děkujeme. Vážení hosté dnešního slavnostního křtu knihy Nepomyšl v proudu času. Podobně jako křest dítěte při startu do života, je i uvedení knihy na veřejnost důležitým momentem její existence. Tak ano, já zvu paní Evu Konířovou. Knihu jsem ještě neviděla, moc se na ní těším. Za chviličku. Moje spolupráce byla velmi krátká. Milý, neodbytný, usměvavý Martin přišel, požádal, kapitolku dostal a já jsem se tak stala součástí i vaší historie. Nicméně Vencel Roth je jesenickým rodákem, nebo rodákem z Jesenicka a Jesenicko patřilo do 60. let pod Bořansko. Takže v podstatě máme společnou historii a jsem moc ráda, že jsem mohla přispět. Děkujeme paní Konířové. Vážené dámy a vážení pánové, dovolte mi, abych se vám ve stručnosti představil. Jmenuji se Ladislav Pop, bydlím se svou rodinou v Plzni a v současné době pracuji jako učitel cizích jazyků na střední škole. Před několika lety jsem byl osloven panem Morávkem, zda bych mohl napsat několik medailonků významných osobností spojených s městysem Nepomyšl. Pustil jsem se tedy do bádání. Vytvořil jsem těchto portrétů, domnívám se, 5. Věřím, že jsem tímto alespoň trochu přispěl k tomu, aby vznikla kvalitní a zevrubná monografie o Nepomyšli. Z celého srdci přeji této nově vydané knize jen to nejlepší na její pouti literárním světem a mnoho nadšených a zvídavých čtenářů. Bude pro ně dozajista nepostradatelným zdrojem informací. Děkuji vám za pozornost. Tak a teď bych pozval Lucii Jedové. Lucie, vaše obrázky jsou zrovna tak jemné, jako děláte dojem vy, takže a jistě jste silná žena, protože máte 2 syny, takže to se nedá zvládnout jen tak jednoduše. Řekněte nám, jak jste to všechno zvládala, když jste připravovala ilustraci do knihy. Já jsem asi ještě více nervózní než pan Kašer, takže se omlouvám, jestli budu schopná něco ze sebe vypravit. Když jsem dostala podklady k ilustracím, tak se mi vybavily vzpomínky na dětství, protože jsme se sem jezdili koupat každé léto skoro, takže se mi na knížce pracovalo moc hezky, i když jsem nastoupila už na konci cesty. Moc děkuji za tuhle příležitost. A nyní bych poprosil pana Michala Šalembu. Dobré odpoledne, mnozí z vás mě už tady jste znají. Abych odpověděl na ty otázky, které tady jsou, tak samozřejmě na té kapitole v knize, která se týkala kostela, jestli si Nepomyšl, můžu říct zodpovědně, že každý centimetr stěn kostela mi prošel rukama, protože jsme skutečně udělali veliké dílo ve spolupráci s obcí, kdy jsme skutečně odkryli historii kostela, která sahá velmi daleko a opravdu náhle z těch středověkých maleb z konce 15. století, dneska už se to tak bagatelsky posunulo do počátku 16. století, je velký počinem. Já jsem velmi rád, protože je to neobvyklé, když obec převezme kostel a opravdu věnuje velké finanční hodnoty na obnovu kostela a najednou se historie začíná odkrývat. Mnozí si řeknou, na co kostel, proč potřebujeme kostel, postavíme tam supermarket, čerpací stanici, to nám přece může sloužit, ale k čemu kostel? Víte, já když jsem tam odkryl ty nástěnné malby a taky jsem to pak zpracoval v tom svém článku, tak je tam postava svatého Krištofa naproti dveřím. A ve středověku byl zvyk, když člověk šel jenom kolem kostela, tam nahlédnout a vidět toho Krištofa a poprosit ho o provázení v jeho životě a ten člověk věděl, že ten den nezemře nenadálou smrtí.
A já bych si přál, aby i ten článek, který není vyloženě tak striktně odborný, nicméně samozřejmě vychází z odbornosti, aby ukázal, že tato místa potřebujeme a že v Nepomyšli je skutečně nádherný kostel, který může mluvit a oslovit každého z nás. A že ten lidský život není jenom o té materii, ale že potřebujeme ještě ten třetí rozměr, který nám často dneska uniká. Ve všech úrovních společenského života. A to je právě ten nejvyšší, ke kterému směřujeme. A já doufám teda, že přeju té knize. Přeju to a velmi mě to těší. Tady jsme zaslechli o rodákovi z Nepomyšle, jezuitovi, tady nakladatelství Koniáš vydalo knihu o Nepomyšli. Já jí přeju právě takovéto zajímavé spojení, možná tady kolega, který psal o socialismu v Nepomyšli, mi upřesní a doplní, ale já jí přeju to Jirásku, právě tu, řeknu to, metr Jiráska do každé rodiny existovalo v určité době. A já nepřeju teda k té knize přímo, aby v ní bylo metr na těch našich poličkách a v těch našich kuchyních a u těch našich postelích, na těch nočních stolcích. Ale skutečně stačí, aby ta kniha, kterou vydalo nakladatelství Koniáš, Antonín Koniáš, úžasná osobnost našich dějin, bohužel Jiráskem pošpiněná a dalšími autory, aby skutečně nalezla cestu k těm našim srdcím a aby nám pomohla se trošku pozdvihnout a trošku nějak si ujasnit, odkud a kam ta naše společnost jde a kam máme jít my sami. Děkuji moc. A speciálně děkuji. Dnešní zámek v Nepomyšli je už na první pohled výjimečná stavba a skrývá v sobě jádro středověké tvrze, z které se zachovalo poměrně hodně. Já jsem měl to štěstí, že jsem se díky průzkumu mohl s touto stavbou seznámit, potom do publikace o obci Nepomyšl a jejím okolí a jejich památkách tu kapitolu o tvrzi a zámku zpracovat. Kniha mi připadá úžasně nabitá informacemi nejen o obci samotné, ale i o památkách a přírodě v jejím okolí. Přál bych této knize velký úspěch. Já bych sem k našim autorům chtěla pozvat ještě dvě osobnosti, které sice nenapsaly žádnou samostatnou kapitolu, ale ke vzniku té knihy přispěly neuvěřitelným způsobem, protože nám zpřístupnili archiválie, ke kterým bychom se běžně nedostali. A to jsou paní Uta Projer, vedoucí muzea v Kronachu, muzea Heimatstube v Kronachu, a pan Günther Hennig, předseda spolku tvéreckých a nepomyšlských rodáků. Als erstes möchte ich mich ganz herzlich bedanken für die Einladung, und zwar mit den Büchern von unserem Heimatkreis, wo überall Pommeisel. A nejdřív bych chtěla poděkovat za to, že jste mě sem vůbec pozvali, a chtěla bych vám ještě ukázat dvě knížky o naší Heimatstube v Kronachu. Dann möchte ich mich kurz vorstellen. Potom bych se chtěla krátce představit. Uta Projer, bin 1941 in Rudolfsheim geboren. Jsem Uta Projer a narodila jsem se v roce 1941 v Rudolfsheim. Und betreue seit 1986 die Heimatstube in Kronach. A mám na starosti od roku 1986 die Heimatstube v Kronachu. Und wie man auf den Fotos gesehen hat, war der Martin fast am meisten von den tschechischen Forschern bei mir. A jak je vidět na těch fotkách, tak vlastně Martin byl z těch českých návštěvníků u mě úplně nejvíce. Angefangen hat er mit der leider schon lange verstorbenen Wilma Kuranova. Začal s paní Vilmou Kuranovou spolupracovat. Dann mit Cyril Péček. S panem Péčikem. Mit dem Bürgermeister, mit dem Herrn Pümperle. Vlastně s panem Pümperlem, což byl nebo ještě je starosta. Und ich hoffe, er besucht mich auch weiterhin. A já doufám, že mě ještě bude stále navštěvovat. Ja, mein Name ist Günter Hönig. Ich
bedanke mich beim Bürgermeister Josef Linicek für die Einladung. Es ist schön, dass das im neuen Europa so gut möglich ist. Dobrý den, já jsem městská Fénix. Chtěl bych se hlavně poděkovat u pana starosty Josefa Něníčka a hlavně zdůraznit, že v Nové Evropě je možné se takhle setkávat. Unser Hauptkontaktmann war immer der Martin Kasche. Er ist immer zu unseren Veranstaltungen gekommen, wenn es für ihn auch nicht so einfach war. Da danken wir immer und wollen, dass das so weitergeht. Tak já bych chtěl ještě zdůraznit, že vlastně naším kontaktem byl Martin. Martin se zúčastnil našich setkání a já doufám, že to takhle půjde dál. Meine Familie Hönig war über 400 Jahre in Pommeise ansässig. Der erste war 1611 hier nachweisbar unter den Namen Jerry oder Georg Hönig. Tak moje rodina vlastně tady působila v Nepomyšli 400 let a jména byly Gerich a nebo Jerry. Wo das vorher war, ist das nicht so einfach. Im 30-jährigen Krieg waren die Schweden hier. Da ist noch viel zu forschen. Da gibt es schon wieder ein neues Projekt. Ich hoffe, wir arbeiten weiterhin gut zusammen. Dankeschön. Pan Hénik by si chtěl ještě jednou poděkovat a říká, že tam má ještě mnoho materiálů, na kterých je potřeba nějakým způsobem bádat. Takže doufá, že spolupráce bude pokračovat. Tak to setkanie, które zaczęło we Czech na wschodzie w kostele, tam inne słowo, tady inne słowo, ale słowo, które się dopełniuje, protože lidé, kteří chtějí konat dobro, doplňují se. To jsou te mnohé talenty, které dostáváme. Na závěr chci poděkovat všem obcí, všem účastníkům. Pro mě to také důležité bylo setkání a vzdělávání, protože vzděláváme se až do konce. Jestli chceme víc a víc pro srdce a pro ducha. Děkuji všem za tuto impozantní práci, kterou byla tato kniha a jsem rád, že já nebudu křtít. Dnes před týdnem jsem křtil 2 děti před týdnem, ale budu žehnat této knize. A je to další kniha po podbožanské, kterou jsem měl čest, honor právě požehnat. Zakończę jenom před tím slovem, které je tady. Trošku jsme napomněli tady in memoriam, jsme zazněli jména. Já často mluvím při těch smutnějších trochu situacích, cytuju slova kněze polského básníka Jana Twardowskiego. Slova krásná. Spěchejte milovat lidi, tak rychle odcházejí. Zůstávají po nich jen boty a hruchy telefon. Spěchejte milovat lidi. Dziękujemy Ci, Boże, modlimy się, nasz niebieski Otcze, że jesteś wszechną mądrze stworzył swym mocnym słowem, a dawasz nam, co potrzebujemy k żywotu. Dej, ać Twoi wszyscy wierni ludzie ochotnie plni Twą woli, ać używali Cię to stworzonych wieci, a nie przestawali Ci za nie dziękować, a dnes za tuto knihu. Prosimy o to skrze Krista, naszego Pana. Amen. A na závěr tak netypicky zakończymy. Modlitbą wierzycich i niewierzycich. To nie wymyślał żaden kniez, żaden laik. To przedał nam sam Pan Jezus. To modlitwa Otcze nasz. Kdo umí, ať řekne nahlas, a kdo ne, ať vníma tuto krásnou modlitbu svým sercem, protože je to modlitba 7 proseb. Otče náš, jest na nebesích, posvěť jméno Tvé,
Přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Ať vám všem požehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Amen. Mějte se krásně. Já děkuji. Je to první kniha z naší produkce, které požehnal kněz. Já teďka skutečně mám co dělat, abych tady vůbec stál. Děkuji. Tak a konečně ji vidíte. A jak vidíte, byla to skutečně těžká práce. Na to skoro 2 kilo. A my teď přistoupíme k tomu, kvůli čemu jsme se tady dneska sešli, ke slavnostnímu křtu této knihy a pokřtí lidi otcové a matky, kteří se zároveň stanou kmotry a kmotrami. Křtít budeme touto vodou. Ja, ich freue mich sehr. Wir haben lange gewartet und ich hoffe, dass wir auch in Tschechisch etwas herauslesen können. Und ich wünsche einen guten Verlauf beim Verkauf. Mě to velice těší, že kniha už je na světě, že dlouho jsme čekali a přeju hlavně hodně úspěchů při tom prodeji. Wünsche viel Erfolg. Přeji mnoho úspěchů. Katje, alles Gute. A Martinovi Kašové jenom to nejlepší. Tak já přeju knize mnoho spokojených čtenářů. A já přeju čtenářům, aby ji četli s takovou radostí, s jakou jsem na ní mohl pracovat. Takže ty taky nesnáme dlouho a je potřeba začít dělat na druhém díle, dokud je pan Kaše mladý. Přeju knize, aby nezůstala odložena někde v oplničce, ale byla opravdu čtená. Děkujeme. Přeji knize spoustu spokojených čtenářů a aby se zapsala do dějin. Ať kráčí kniha cestou dlážděnou, nikdy ne blátem. Tak já přeju knize, aby se všem moc líbila a aby si tam každý našel něco svého. Tak já přeju taky hodně spokojených čtenářů a aby se co nejdřív udělal nový tisk. Já při knize také hodně spokojených čtenářů, ať je tady s námi dlouho. Přeji knize, aby se líbila a aby přispěla k zachování historie. Já přeji knize, aby ve svých čtenářích vyvolala aspoň špetku dojetí, protože pak můžeme být my, autoři, se svým dílem spokojení. Thank you.